charakteristické květy pro rod Polygala, vítod. Vítodů u nás roste větší množství. Většina z nich jsou rostliny, které jsou více či méně vzácné. Tady tenhle druh, na který koukáme, tak ten patří do skupiny vítodů, která netvoří přízemní růžici listů. A je to druh, který kvete tady takto fialově až tmavě růžově, mohou některé rostliny být. Nicméně barva květů je opravdu variabilní a v populaci můžete najít i čistě albinistické formy. Je vítod obecný Polygala vulgaris, což je druh, který je doma především na kyselých půdách, které jsou chudé na minerály, chudé na živiny, a roste v nízkostébelných trávnicích, nejčastěji s dominující smilkou tuhou. Takže se s ním můžeme setkat na tady takovýchto typech stanovišť. Oblasti, kde tady těchto stanovišť je povícero, tak se vyskytuje potom hojně. Samozřejmě v dalších oblastech, které jsou třeba na minerálně bohatých půdách, tak tam je to druh, který je vzácný. Ale obecně je to tedy z našich vítodů asi nejhojněji se vyskytující druh.